Zdravím vás, přátelé. Toto je horoskop na září 2019. Je to přehled důležitých tranzitů z astrologického a astropsychologického hlediska. Takže tady budu mluvit o tom, co očekává každé znamení zodiaku, co každé znamení zodiaku může očekávat v září. Už jsem nahrala jedno video na září, jmenuje se září 2019 obecně. Můžete se kouknout na to video, uvidíte, o čem jsem tam mluvila. Tady budu konkrétně mluvit pro každé znamení. Na konci toho videa na YouTube označím minutu, které začínám, výklad pro každé znamení, abyste mohli jít přímo na to, o co máte zájem. A některé věci trošičku krátce tež i opakuji, co jsem už řekla předchozímu videu. Takže v září je aktivní kvadrat mezi Jupiterem a Neptunem. Ten kvadrat zvlášť ovlivní lidé, kteří mají planety ve Střelci a v Rybách. Kvadráty se jeví, abychom něco vyřešili v sobě nebo ve svém životě, takže teď můžu přinést nějaké zklamání nebo pocit, že člověk něco nezvládá nebo není schopný jít dále nebo něco takového. Kvadrat je tam, kde máme překonat překážku, kterou sami v sobě neseme. Což bych radila všem, který mají, jestli můžu někomu něco radit, který mají planety ve Střelci nebo v Rybách, důležité překonat konflikt, který člověk nese sám v sobě. Dále od 18. do 9. Saturn je direktný a má být direktný dále do konce tohoto roku. A víceméně celé září Saturn je v konjunkci s Ketu, což je jižní lunární úzel. Takže dva karmická elementa jsou spolu. Karmický, když říkám to v úvozovkách, my nevíme přesně, co znamená ta karma, jaký Indové chápou, ale dejme tomu, že jsou to nějaké naše zkušenosti, naše duše, historicky zkušenosti naše duše a teď je na čase, zvlášť září, překonat meze, které neseme v sobě, který je jakýsi balast, který právě naše duše nese už možná celou tu dobu, co sami sebe známe. Ti, kteří překonají ty meze, které v sobě mají, jsou připraveni jít dále. Saturn je teď v Kozorohu od roku 2017 do roku 2020 a potom bude tam až za 30 let. Takže to je velice jedinečná doba, pokud člověk chce sobě překonat vnitřní překážky, které má a přesudky, které už nepotřebuje k dalšímu vývoji, a přenastavit si život jinak a potom i konkrétně něco v životě udělat, co jeho život změní. Saturn má být retrogradní ještě jednou, příští rok to bude na posledních stupních Kozoroha a tím právě končí svoji cestu. Každé retrogradní období Saturnu je důležité, protože když je retrogradní, my si přesně ujasníme, co je to, co máme dělat, chtěli to nebo ne, v další fázi, do čeho už jdeme, když je Saturn direktný. Takže to, co jsme si ujasnili poslední 3-4 měsíců, od září začínáme manifestovat. Tady připomínám, že nás září zvlášť zajímají dvě energie. Jo? Takže na otázku, v čem je září důležité? Důležité je v různých věcech, ale zajímavé je to, že Jupiter a Saturn jsou direktní. Jupiter je ve svém znamení, ve znamení Střelce, Saturn je ve svém znamení, ve znamení Kozoroha. To se stává teď a může se stát zase za mnoha let. Samotný Saturn bude Kozoroh, řekli jsme, až za 30 let. Obě tyhle planety jsou planety, které mění společnost, takže mají velký vliv na společnost, ale obě výrazně můžou změnit i našu životní situaci, zvlášť pokud máme planety v Saturnu nebo v Kozorohu. Takže chci nejdřív ujasnit rozdíl mezi těma energiama. Jupiter je planeta víry a poznání, zatímco je Saturn planeta fyzických projevů. Lidé, kteří dokážou spojit tyto dvě energie, dosáhnou doopravdy hodně teď v této fázi svého života. Tyto dvě planety jsou dvojice, které se slučují po principu opaku. Vůbec, i když jsou obě společenské planety, vůbec nemají stejný vliv na člověka. Jeví se úplně jinak. Takže já tady připomínám, že Jupiter je planeta víry, naději, vizi, mitu, symbolu,
nehmotné energie, ktorá sama o sobě, bez jakéhokoliv fyzického projevu, dáva veškerý význam všem věcem. Takže to, co Jupiter znamená, to je ten guru, to je ten duchovný princip v nás, ktorý uctívali všechny duchovní kultury světa i ktorý nemá manifestace. Nemá fyzické projevy. Neočekávajte, že tam, kde Jupiter transituje, nebo tam, kde ho v životě máte, že vám bude přinášit věci, které jsou materiální. To může pouze, když na to věříte. Jinak on to tohle nemá zájem. Na druhou stranu, planeta je Saturn, planeta Saturn je planeta fyzické manifestace. Takže skrze Saturna se kupují domy, auta, prodávají, získává se úspěch kariére, mění se práce a tak dále. Takže fyzický projev znamená, že to, co se děje, děje se nějaké konkrétné materiální podobě. Tam, kde máte kozoroha teď, tam můžete konat věci v této životní fázi svojich, když je Saturn kozorohu, konkrétně. Teda vidět nějaké výsledky, které jsou i materiální, i hmatatelné. Tam, kde je Jupiter, tam se pouze učíte a získáváte víru, že něco s pomocí, dále s pomocí toho Saturnu, můžete doopravdy manifestovat. Takhle ty dvě energie fungují spolu. No, takže teď si řekneme po každé znamení, co může očekávat. Berany. Berany do září byli nějakým způsobem zablokovaní, i když v předchozích měsících tvrdě a možná často i fyzicky pracovali. Někteří berany potřebovali překonat omezení, která vyplynula z toho, zda jsou dostatečně silní autority oni nebo někdo jiný v jejich životě. Takže nejdřív se možná měla překonat autorita rodičů, nebo šéfu, nebo někoho, kdo byl nad nimi. A pokud se zbavili nějakých karmických vztahů, které měli s tím šéfem nebo s tím rodičem, nebo něco, co řešili nějaký konflikt uvnitř sebe, v to, který se týká toho, zda člověk může prebrat odpovědnost pro sebe a sám sobě říci, co je pro něj správné. Jo? Takže když to překonali, tak řekněme, že je teď na čase i dále, teď pokud to překonali, můžu vytvořit novou kariéru, můžu postupovat dále v současné kariére, můžu vytvořit nový domov, můžu se brát, můžu mít děti, rodinu, už je to na čase, tady to se připravuje pro spoustu beranů, nebo jít v obou směrech, jo? Je ten kariéra a rodinný život, mít teď úspěšný, to je něco, co můžu berany v současné době. Jupiter ve Střelci jim pomáhá vytvářet nové vize budoucna, protože v devátém domě ty vize budou ještě lepší ke konci roku. Umožňuje Jupiter cestovat do vzdálených zemí. Můžu dosáhnout s tím Jupiter velkého úspěchu v podstatě v každé oblasti života. Zvlášť pokud mají kontakty s cizinou, nebo se něco učí, nebo pokud jsou studenti třeba. To je výborná doba. Takže to je, teda můžu říct takhle, když to shrnu, to září a vůbec podzim roku 2019 beranům jako většině kardinálním, nebo lidem, kteří mají planety v kardinálních znamení, podzim přináší velký úspěch a velkou spokojenost. Bíci, lidé, kteří mají planety v bíku, Ty mají retrogradní Uran ve svém znamení. Uran tam bude retrogradní do ledna 2020. Takže teď se to, jako energie trošičku pro ní pozastaví, i když jiné planety jsou direktní. A Uran a ty bíci s Uranem si mají říct, zda jsou ochotní postupit k změnám, změnit se, zda jsou připraveni na to udělat jakousi mini revoluci ve vlastním životě a hlavně se osvobodit nějakých vnitřních překážek, které tvořily ty překážky venku v životě, nebo ne. Teď se ta energie zhušťuje a Uran říká, pokud se nechceš změnit, tak to udělám já. Takže to přijde. Jo? Mnohem lepší je spolupracovat s tou energií, než ji ignorovat.
Pro niektorí to budú zmieny profesní, pro niektorí to bude zmiena ve vztahu k vlastným kořenom nebo k sobě. Jo, je to jedno. V podstate platí pravidlo, čím více zmien udeláte, tým je to lépe. Byci bohužel mají väčšina z nich Saturn v 9. domě a tam ten Saturn neumožňuje nejak vytvořiť pozitívny vize a budúcnosť, svetlého budúcna, nebo im neumožňuje v podstate mieniť svoj životný filozofii. Takže tam sa vede jakýsi boj a uvidíme, co bude dále. Ja říkam všem bykom, až daj sobie šanci a skúsi nieco iného. Další zajímavosť je, že září a podzim sú bykom dobrí pro finance. Když se finančne bykom darí, oni sú ochotní pozastaviť všechno iné. Takže uvidíte, jak na to půjdete. Že to období bude revolučné, to je jasné. Jenom všem, ne všem stejnú dobu. Jo? Máte 4-5 let na to, aby ste to i ucítili. Blíženci mají Saturna v 8. domě, mnozí trpí nebo zažívají nějaké hluboké vnitřní změny, hlavně emotivní. Možná je to i lepší teď mít než, a skončit s tím, že jo, s tím Saturnem, než to vůbec nevyřešit v sobě celý svůj život. Takže Saturn učí blížence, jak žít v nějakém omezení, které život občas přináší. Pro některé jde o omezení v partnerství nebo v intimném životě, nebo finančně nějaké omezení. Ale poselství je, pokud jste si sami vybrali tuto cestu v životě, tuto obtížnější cestu, tak i sami máte dokončit. Sami si máte říct, kdy je toho dost. To je důležité tady pochopit. Jinak, blíženci mají Jupiter na opačné straně, takže ve střelci, v opraceném znamení, ten může přinést spoustu optimismu. Optimismus a podpora přichází od různých lidech, od přátelů, od partnera, partnerky. Pro ty, kteří pracují v médiích, třeba teď může být velice dobrá doba. Takže přichází ty jiní, kteří oživují blížence a dávají jim životem nový smysl. Raci nebo krábi, je lepší říkat krábi, jako kardinální znamení, silně ovlivňuje Saturn. Saturn se jí ptá, zda jsou spokojeni v partnerském manželském svazku nebo vůbec ve vztazích, nebo ne. Koliky vztahy, které mají s lidma, naplňují, to je též otázka, koliky nenaplňují. A na podzim budou testovány tyhle vztahy dále. Může to být i obchodní partnery, jenom aby bylo jasné, může i to soukromý život nebo profesní život. A ty, kteří do vašeho života už nepatří, třeba i odpadnou. Takže některý lidé zmizí z vašeho života. Na druhou stranu ty, kteří zůstanou, to jsou ty kvalitní, který by vás měli provádět dále na vaší životní cestě. Takže bude nutné tady se být objektivnější vůči ostatním. Být možná i racionálnější vůči ostatním. A říct si upřímně třeba, jo, tyhle jsou takový, to, tyhle chci ještě dále vedle sebe a tyhle jsou jiný a to nechci vedle sebe. Dobré je, teda krabi žijí v minulosti, řekněme to tak, krabi žijí v minulosti. Je to znamení, které má vzpomínky na minulost, které se těžko loučí od nějakých vzpomínek na minulost a chtějí žít vždycky tak, jak se někdy žilo. Teď to nepůjde už dále, takže mnohem lepší je pro krabi, aby se otočili k budoucnu a aby se více zajímali o to, jak budu fungovat v budoucnu, kde a jak s kým budu žít a tak dále, než aby řešili minulost. Tak je rakům, teda krábám je dobré období aby, na to, aby se naučili respektovat svoje zdraví jiným způsobem. Potom lvi. Mnoho lvů na podzim má slunce v trigonu na planetu Jupiter, což je výjimečně dobrá doba, velice dobrý aspekt, který přináší slavu, úspěch, dlouhé cesty, duchovní a jiné znalosti, různá nová poznání, která mění často životní filozofii.
dále ešte kreatívni lvi, mohú realizovať svoje plány do budúcna, môžu tvořiť, môžu vystavovať, môžu byť úspešnejší, než byli doteď i ve svojej práci a svojej tvorbe. A niektorí lvi túto energiu použijú pro svoje deti, teda detem sa bude dažiť, oni budú hrdí na svoje deti a ich úspech třeba. Od pozimu však Saturn kontroluje, zda se lvi naučili zachrániť sebe, pěstovat to svoje zdraví, zda si uvědomili, že člověk nemůže žít jenom spontánně, ale že potřebuje i jakou organizaci, nějaký pořádek, respekt spánku třeba a takové věci, tak pokud se to lvi nenaučili, můžou mít zdravotní problémy. Takže tady doopravdy upozorňuji na to, že ten nějaký zdravý životní rytmus je teď nutný. Potom pany. Pany mají nový jednoletý cyklus, teď jim začíná od září, o tom jsem mluvila více předchozímu videu na měsíc září. Koukněte se na to druhé video, které jsem už nahrala, už je na YouTube. Září obecně, takhle se jmenuje. Mnohí pany jsou pod vlivem Neptunu, který je jim přímo naproti. To je velice mocná planeta, je to něco jako tsunami, co přináší energii, která se ovláda, pokud pány nemají zájem o duchovní vývoj, zdraví nebo nějaký takový alternativní přístup životu. Takže radím panám, aby se věnovali tým věcem, aby mohli co nejlépe zpracovat energie Neptunu. Neptun je ta planeta, která nám teď přináší tu jakousi duchovní renesanci, které jsme. A hodně pan pod vlivem té energie začínají se učit různé alternativní metody nebo praktikují jakousi duchovní léčbu. To je výborná věc, pokud to dělají. Saturn a Neptun jinak mění výrazně partnerský a milostný život panam. A samozřejmě budou jim měnit tak, jak to sami určíte. Pokud budete sami aktivně objevovat svoji novou podstatu, tak i ty tranzity budou velice účinné. Váhy. Co se děje s váhama? Váhy jsou kardinální znamení. Musím utéct od toho světla. Váhy jsou kardinální znamení. Tak, protože jsou kardinální znamení, jsou pod vlivem Saturnu. Saturn je ve čtvrtému astrologickému domu, což je extra důležité místo. Čtvrtý dům je dům rodiny, emocí, kořenu, původu. Teď je tam Saturn a tam něco má vyřešit. Takže člověk často má jít zpátek do minulosti, aby si ujasnil, kdo je on, nebo jeho původ, nebo jeho rodina, aby navázal nový kontakt se svojí minulostí a aby potom mohl tvořit dále svůj život jinak do budoucna. Mnohé váhy tvrdě pracovali, stejně jako berany a kozorosy, říkám některý i fyzicky. Třeba kupovali nemovitosti, nebo měnili výrazně situaci doma, nebo v rodině. A možná získali už novou sílu a je na čase na podzim jít dále. Teď má být nějaký další nový krok. Dobré by bylo, když by se váhy zbavili nějakých karmických zátěží, presudků, které nesou v sobě od té doby, co sebe znají. Pokud ještě takto neučinili, doporučuji všem váhám a jiným znamením zodiaku, aby udělali theta healing. Já se třeba zabývám theta healingem, jako i různý jiný lidé. A tato metoda jim může pomoct překonat vnitřní presudky a překážky, které mají, kterým brání postupovat dále. Takže váhy teď tvoří nový základ pro svůj budoucí 30-letý životní vývoj. Že velice důležitá doba i já doufám, že většina váh si to už i uvědomila i že udělali nějaké konkrétní věci, čím pozměnili svůj vztah k rodině, nemovitostem, domovu, kde bydlí a tak dále. To jsou ty témata, většina z nás už ví, co je čtvrtý astrologický dům. Štíry od podzimu aktivně mění vztah k svým sourozencům. Některý se stěhují, mají nový sousedy, začínají jinak komunikovat s blízkýma lidma. Za tom třetím domě by jim mohl pomoct, aby se lépe vyznali v sobě, aby lépe pochopili, jak myslí, jak přemýšlí o životě a o lidech a jak jinak začít komunikovat.
co dělat, jak na to, to je ideální doba jít na kurzy. Třetí dům jdu k kurzu, takže pokud se chtějí o tom učit, rozhodně by jim tohle doporučila. Kurzy osobního rozvoje, nebo možná někdy analýza, rozhovory s blízkýma lidma, rozhovory, které by mu jasnili racionálně si vysvětlit, jak funguje její mentální část její osobnosti, bez mnoho emocí. Emoce tady nepotřebují, potřebují přemýšlet racionálně. To bude velice užitečné. Některý možný prerušit tady vztahy s blízkým, s blízkou rodinou nebo s bratři, sestři, to je možný s tímhle. Pokud takto, tak si to mají nějaký ujasnit. Mnoho štíru najde s Jupiterem. Nové myšlenky, novou práci, nový způsob získávání peněz, takže v té oblasti života může být pozitivní vývoj, zvlášť pokud mají vize, jak to mají do budoucna dělat. Takže tam má být nějaká změna ohledně zisku a práci. Nová vize. Střelec. Střelci mají dobré období, Jupiter je v jejich znamení, říkáme, Jupiter je ve Střelci, zůstane tam do prosince. Tohle bude nejlepší fáze tranzitu Jupitera skrze znamení Střelce, od září do prosincu. Nicméně, říkáme, v září ten Jupiter má kvadrat na Neptun. Takže Střelci říkají, nic se neděje, nic se nezměnilo. Víte, vysvětlila jsem na začátku videa, nemá se co konkrétního měnit s tím Jupiterem. Tady se máte učit, tady se máte vzdělávat i získávat skutečné poznání, protože jenom ti, kteří získají skutečné poznání o sobě, o životě, kteří pochopí univerzální zákony, tak tyhle lidé můžou doopravdy získat mnoha s tím tranzitem. Ty to se nechtějí učit, tam Jupiter nemůže moc přinést. Sem tam může přinést nějaké daleké cesty, cesty do ciziny, kvalitní kontakty s cizinci, něco takového, ale Jupiter samozřejmě mnohem více dává lidem, který se učí. Řekla jsem, jo, Jupiter není planeta fyzického projevu, ale Střelci taky mají Saturna někde, že jo, který je planeta fyzického projevu. A pokud si ujasní, kdo jsou, co jsou Střelci, co je to, co dává smysl a co jsou ty výzvy, které chtějí akceptovat do budoucna, tak potom budu řešit i finance. A Saturn jim pomůže v tomhle. Saturn je dobrý v druhém astrologickému domu. Jo, když získají tu nějakou vnitřní stabilitu a ujasní si, co a proč budu dále dělat, tak i Saturn může přinést i dobré finance a pomoct jim, aby i práci viděli jinak. Kozorog, samozřejmě všechno je v Kozorohu, jak opakujeme. Ukáže se, že v září je Kozorog v podstatě nejdůležitější znamení, stejně důležité jako Pana, protože Saturn je teď přímý od září v Kozorohu. Mnoho lidí, kteří tvrdě pracovalo na sobě a mají planety v Kozorohu, ti, kteří fyzicky nebo jinak pracovali v předchozích měsících, teď uvidí výsledky svojí práci. A teď je na čase samozřejmě jít dále. Ale jak a kde záleží na tom, jaký jste typ Kozorocha. Záleží samozřejmě na tom, co jste doteď udělali ve svém životě. Takže tady jde o konkrétní změny. Kozorozi se rozvádějí, mění práci, ženy se, vdávají se, kupují nemovitosti, dokončují studium svůj. Tam jsou velké věci. Jo, pro všechny, kteří mají planety v Kozorohu. V videu na červenec se mluvila o tom, že se něčeho mají zdát, aby mohli pokračovat dále. Na prvním místě Kozorozi se mají zdát něčeho, co je součástí její osobnosti, co tvoří nějakou životní filozofii nebo co vybudovalo přesvědčení, která mají v sobě a který jich teď vedli tou životnou cestou, jako doteď kročili. Toho se mají zbavit, takže hlavně nějakých přesudků k té vnitřní rovině a nechat to všechno za sebou, aby mohli vytvořit nové struktury během tohoto aj příštího roku. Tady nejde o malou věc, tady mají, Kozorozi mají velký úkol a to je to získávání nové identity, nalezení nového já. Jinak, jelikož mají teď Jupiter v tranzitu skrze 12. astrologický dům,
Tak to je pro kozorozi fantastické období už tež ten podzim roku 2019, protože Jupiter je jakási ochrana ze strany Boha, nebo dejme tomu nějaká moudrost, která přichází vnitřně spontánně, jako když by někdo šeptal ze zhora, dělej tohle, to bude pro tebe nejlepší. Jo? Takže tam je pomoc správná, jak se říká, z nebe. Vodnáři. Saturn je teď přímo vodnářům v jejich 12. astrologickému domu, což znamená, že bude větší vnitřní tlak a nějaké přemýšlení o tom, co nové začnu, co nového budu dělat, jakou profesi chtějí mít, co je to, co můžu vymyslet a najít, aby život fungoval lépe. Vodnáři od roku 2020 a 2021, většina z nich bude mít nový vztah k profesnímu životu, začnou tvořit nové struktury a najdu, oni budou hledat tu svoji novou identitu. To přijde tež vodnárom, to, co dělají tež kozorozi. No, ale to bude až od 2020 postupně, ale až 2021-2022 je opravdová doba k tomu. Takže ještě brzo. Takže co můžu dělat vodnáři teď s tím nátlakem, který cítí? Můžu vnitřně tvořit nějak, můžu přemýšlet tajemství v izolaci jakýsi, zůstat sami sebou, někdy možná i nechat věci plynout, někdy nějaké nápady vyskoumat, zaby to bylo v pořádku, zaby takhle mohli dále fungovat, pracovat. Jo, hodně toho se teď děje na vnitřní rovině a takhle to má být. Nemají vodnáři moc říkat lidem, o čem přemýšlí, co plánuje, všechno přijde, když bude čas. Připomínám, že vodnáři mají Jupiter v 11. astrologickému domu, to znamená, že jim pomáhají přátelé, mocní lidé, nebo lidé, kteří mají ušlechtilou duši, jim pomáhají, aby se v tom těžkém období vyznali v sobě, nebo budou mít nějakou protekci i pomoc od jiných. A ještě ryby. Ryby procházejí fázi, kdy jim přátelé právě moc nepomáhají, takže jinak než vodnáři, nebo i přátelé nějakým způsobem ji omezují. Ryby by se měli naučit, že jim přijdu hezké věci, jenom když budu sami s sebou upřímný. Klíčové slovičko, upřímnost. A mají se chovat ještě podle pravdy. Mají být pravdiví i k sobě, i vůči jiným. Pokud nejsou, tak jim jiný to zřejmě ukážu. Takže pro ryby platí to, že jiní nám dávají, pokud kdy my dáváme. Jo, od života nám přichází věci, pokud i my dáváme tomu životu. A přichází tolik, kolik jsme si i zasloužili. To říká Saturn. Jo? Samozřejmě, že jsou životní období, když nám přijde více, než jsme si zasloužili. Ale ryby tež mají více to období, kdy přichází to, co si zasloužili. Takže takhle to vidí, o co jde. Jo? Jestli tam stačí nebo ne. Samozřejmě může to být i doba zisku, ale říkám, ten zisk je docela reálný. Odměny jsou reální. Chvály ze strany jiných jsou reální. Uznání ze strany jich je reálný, není ani víc, ani méně. Takže některým to bude i dobré, i bude stačit, některý budou možná i zklamaní a říkat si, že si zasloužili od života více. Říkám, čím upřímnější ryby jsou, tím lepší bude v jejich životě, tím lepší pomoc přijde, tím přijde větší respekt ze strany ostatních a tak dále. Jinak spousta ryb nastartuje postupně na podzim novou kariéru. Jo, to je dobré období k tomu. Zvlášť pokud to vážně chtějí. A to je teď všechno. Takže už jsme dokončili naše povídání na září. Už nebudu další videa. Já se jinak tady nacházím ve východnímu Srbsku, v tom krásném domě, který je dělaný z bláta nebo z hlíny. Vidíte tady vzadu ze slamy a hlíny a z kamenu spodní část. Všem ze srdcem doporučuji, aby si kupovali domy, které jsou stavěny z přírodních materiálů. Eventuálně by si kupovali půdu a připravovali se možná na nějaký život na venkově, pokud mají takové možnosti, protože to doopravdy bude trend v další době z různých důvodů, o čem třeba ještě budu mluvit v různých videích i astrologických a o čem jsem částečně mluvila ve videích o Uránu v Bíku.
Inak tady ten dům, ako tady co vidíte, to sú bežní domy, ktoré si stavili v daleký minulosti ešte v Srbsku nebo vôbec na Balkáne. A pripomínajú tu to spojenie človeka s nebem, že jo? Aj tá barva a jak sú tí domy tvarovaní. No, a ja vás samozrejme zvu ešte i na osobní konzultace ke mne na stránkach symbolického myšlenia. Uvidíte, ktorý typy konzultácií nabízim. Ja si zabývam astrologickou psychológiu a duchovní astrologii. Také Theta Healingem, což je jeden druh duchovní léčby a ešte i Feng Shui. Feng Shui je čínske umienie, ktorý mluví o tom, jak správne vnímať energie prostoru nebo domova, v ktorom bydlíme. Pokud svoj horoskop neznáte, môžete si ho spočítať s pomocí bezplatnej první lekcie mého kurzu. To je online kurz, ktorý nabízim skrze stránky symbolické myšlení. Je to online kurz astrologie. Třeba se rozhodnete zakúpiť si i celý ten kurz. To je interaktívny kurz, môžete šáhať na obrazovku nebo na mobilný, odpovídate na otázky a umožňuje vám učiť sa rýchle a takým tým jednoduchým moderným spôsobem. Jestli se vám video líbilo, lajknete prosím, nebo ho pošlete dále, nebo se přihlaste k odběru na mém YouTube kanálu, byla bych za tohle vděčná. Těším se na vás příště, přeji zdraví a přeji život v hojnosti.